Prosím, máte slovo. Dobrý den, vážení spoluobčané a vážená paní Ožanová prostřednictvím paní předsedající. A proč byste chtěla, aby vás tady někdo poslouchal? Vždyť my je nezajímáme. Mluvte na naše občany do kamery. Ta provládní Česká televize už i to zakázala. Když jsem cvičil v 5 ráno, tak to aspoň vysílali do 6. Od momentu, kdy jsme v opozici, to nevysílají. No tak to je. Co jsme se dozvěděli v rámci rozpravy? No dozvěděli jsme si, že máme stále nejprolhanější vládu v historii této země, která dělá, pan Jurečka se tváří, že chce s námi diskutovat, ale já vlastně nevím, o čem chceme diskutovat. Já tomu vůbec nerozumím. O čem chceme diskutovat? Že v roce 2050, a já se budu ptát teď, nemám projev, budu zase mluvit, tak víte jak. Z patra a čísla. Takže co vlastně oni tady předvedli? Jenom lži, že jsme byli ve vládách a že jsme nic neudělali. No já vám ukážu, že jsme udělali. Že jsme neměli žádný návrh. No samozřejmě, že jsme měli. Víš, teď tam byla ta důchodová komise. Pan premiér tvrdí, že jsme nic neudělali. Pan Jurečka tvrdil, že to byl základ pro něco. No to jsme ještě tehda netušili, že sociální demokracie si vybrala, a ona už určitě to věděla, protože to bylo jenom PR, paní budoucí kandidátku na prezidenta. No, takže paní kolegyně, musíme mluvit na lidi. Oni na nás kašlou. Kdyby my jsme tady něco předkládali, co se týká financí, jako naše vláda, a neseděla by tady paní Schillerová, tak by měli všichni záchvat. Tak je tady aspoň ministr, ten se vrátil z cest, určitě je spokojen, vyučtoval diety a tak nás neposlouchá, takže oni by pro mě tady ani nemuseli sedět, je to úplně zbytečné. A všechna čest panu poslanci Hásovi, akorát mu řeknu 300 miliardy zbytečné stíhačky, pane kolego. Je to o penězích, 300 miliard zbytečných. A to ještě se tam budou stavět nějaké valy a nevím co všechno, aby v Čáslavi to neslyšeli. Totálna pitomost. 300 miliard za stíhačky, které možná někdy přijdou za 12-13 let, když už teda jste to vlastně vzpomněl. Takže já tady chci reagovat samozřejmě na všechny ty projevy, protože pan ministr Jurečka tu není, ale to nevadí. Snad se na to podívá. Stejně jak já jsem si přečet všechny projevy lídrů pětikoalice. A ono je to jak přes kopírák, no, že jsme nic neudělali, to je stále dokola. Pan premiér říkal, že řada lidí na důležitých místech tato významná a zároveň naprosto jednoznačná fakta minulosti ignorovala. A o kom mluví pan premiér? O kom mluví? O vládě, kde seděl v roce 2012? Když jsme mi přišli do politiky, když už ta korupce byla neúnosná. A my se vracíme tam, kde jsme byli, možná ještě hůř. Zase slyšíme, že je asi tady nějaký dalík, možná, který se koncentruje na zbrojný průmysl a tyhle věci. A co vlastně oni nám tady předvedli? Pan Jurečka, kterého znám bohužel způsobení naší první vládě, když jsem byl ministr financí, mě hned dehonestoval a řekl mi, že se mám podívat na stranu 10, no tak já se na ní dívám. A co tam je napsané na té straně 10? Já se chci zeptat, protože pan Jurečka nám tady definoval ty problémy. Tak, začneme s porodností.
Náš kolega gynekolog Janulík, není tady, má 3 500 klientek. Takže je to dostatečný průzkum, aby zjistil, proč se nerodí tolik dětí. Proč, když naše vláda končila v roce 2021, se narodilo téměř 112 000 lidí, teda dětí, a proč za této vlády na minulý rok se narodilo jenom 91 000. A víte proč? Protože tato vláda ničí tuto zemi. Tato vláda ničí všechny občany. Tahle vláda ničí důchodce, ničí zaměstnance, ničí mladé, ničí studenti, ničí ekonomiku, ničí všechno. Tak se zeptejte toho Janulíka. Proč ty mladí nechtějí mít děti? No protože jim tahle vláda co navýšila nájmy, daně z nemovitosti, nejdražší elektřina, daně. Jo, to oni udělali. Takže já tady s klidným svědomím můžu říct, pane premiére, nízká porodnost je vaše dílo. Vy strašíte válkou stále, vy stále mluvíte o válce. Vy strašíte ty lidi. Vy jste jich dodatečně už vystrašili tím, že v podstatě se bojí vůbec, jestli budou mít z čeho žít. Hypotéky, nájmy, všechno. Takže pan Jurečka tady mluvil o poradnosti a já s ním souhlasím jedině v tom, že teda, i kdyby teďka se začalo rodit nevím kolik dětí, tak se to samozřejmě z dlouhodobého hlediska je to problém, ale je to váš problém. Vy jste způsobili tady tuto situaci. Porodnost dál klesá, na to jsou články, fakta. No, pan Jurečka ale zapomněl říct a zapomněl se pochlubit, že vlastně to, ano, samozřejmě my potřebujeme mít pozitivní rodinnou politiku, ale co tato vláda udělala pro rodiny? Co udělala? Jednu věc mi řeknete, že všechno ničí. Ty školkovné daně, zdanili i studenty. Všechno ničí, takže neudělali vůbec nic pro rodiny. A já se divím tomu, že pan Jurečka, který byl už jednou ministr té naší vládě, tehda zničil české zemědělství. V září 2017 slíbil zemědělcům, že jim dá 3,5 miliardy náhradu za sucho a zapomněl na kůrovec, takže zničil naše lesy. No a teďka ničí ten sektor, důchodce, sociál, vždy to je úplně katastrofa. Úplně katastrofa. A zdravotnictví, samozřejmě, tady o tom byla řeč, co vlastně se děje v zdravotnictví. No, před chvilkou mi psal kolega, že, tak odbočím, zdravotnictví. Naše pediatrička jde do důchodu, není schopná sehnat náhradu do ordinace. Ostatní pediatři neberou ani novorozence. Vyprávěla, jak do Tišic nemůžou sehnat pediatra a to nabízejí plně vybavenou ordinaci, byt 100 metrů čtverečních a 0,5 mega příspěvek na nábor. Naprosto šílený. Říkala, že nejsou lidi a že 60% pediatrů míří do penze. No a my máme ministra, který hraje většinou karty na počítači. A zničil to, to jsem jenom odbočil. Takže je pravda, že to, co oni předkládají a čemu nikdo nerozumí, protože oni tvrdí, to je vláda, nejprohlednější vláda, že vlastně budou šetřit. Já nevím, co budou šetřit, kdy budou šetřit. Já jsem se ptal, kolik tím okrádáním důchodců ušetří pan Stanjura při sestavování rozpočtu na rok 2026 a 2027 a 8 jako prognózu. A vážení spoluobčané, vy všichni se modlete, aby to byl poslední rozpočet této vlády, aby už Stanjura nikdy nezastavoval rozpočet. Protože to bude totální disaster. Tak já se ptám, kolik ušetříte, jo?
Tady, proč to říkám? No, pan premiér, a ono je zajímavé, že oni s námi se nebaví, oni, i pan Jurečka komunikoval na Twitteru, strašně tweetoval i o covidu, ale k tomu se dostanu. Pan premiér včera postoval, je, reforma penzí už nemůže čekat, žádná reforma to není, musíme udělat první kroky, jo, a řešení, které významně ulehčí státnímu rozpočtu, dá lidem nesrovnatelně větší jistoty. Tak já se ptám, pane premiére, kdy ulehčí rozpočtu? Kdy? V kterým roce? No podle toho, jak to prezentujete, no tak to vypadá v roce 2050. No já vás obdivuju, že vy umíte říct, to jsou normálně hausnumera. To je takový blábol těch 500 stran, co nám tady ukazoval pan, teda ne, na Twitteru. Já tomu nerozumím. Když si vezmu tu tabulku, přehled příspěvku jednotlivých opatření ke změně salda veřejných financí v horizontu roku 2050, tady se říká, že dopady do rozpočtu HDP je 1,2%, to je 91,9 miliardy, to je úprava důchodového věku, to je, vážení spoluobčané, že budete pracovat déle. Mě fascinuje, moje dcera, narozená 2000, půjde do důchodu, když bude mít 70 a údajně ještě, díky bohu za to, já budu rád, když moje děti budou žít dlouho, ještě bude v důchodu 21,5 roku, takže moje dcera bude žít 91,5 roku. Skvělý. Já jí přeju stovku aspoň, modré zóny, určitě ano. Takže když si vemu trojčlenku, sedmá základka, sedmý ročník, tak mi z toho vyjde co, pane ministře? No, že vaše HDP v roce 2050 je 7,5 tisíce miliard. Fakt, jo? A kolik je to HDP teďka? Vždyť už teďka jsme na 8 tisících. Já vám to řeknu přesně. HDP je 2025 8 tisíc, 26 8 tisíc, 440, to je prognoza ministra financí. A podle těch vašich house numer v roce 2050 bude 7658, no co se stalo? Bude válka mezi časem? Já tomu nerozumím, o čem to je. 500 strán blábolů a já s tím souhlasím. Akorát tomu ještě něco doplním, že vlastně vy řešíte rok 2050. Takže vážení spoluobčané, tato vláda vás oblbuje a tvrdí, že má strašnou starost o ty další generace. Jo, pan Jurečka, když vyspěje v televizi, tak fakt to je tak dojemné. On se tak tváří, jak to myslí vážně. Akurát z nás dělá jenom pitomce. On nikdy s námi nechtěl jednat, vždyť ani není o čem jednat. O čem chcete jednat? Jako? Vy jste totiž ty důchodce už dávno odrbali. A několikrát jste je odrbali. A já vám přesně řeknu, kolik. Jo? Takže o čem to je? Že v roce 2050 ušetříme ročně 168 miliard. Vážně, jo? To znamená, že mezi časem, já pevně doufám, pro budoucnost této země, že taková šílená, prolhaná a sociální vláda se nebude opakovat, že tam bude ještě 6 vlád. Takže vy vlastně už víte ty programy těch vlád. Chudáci úředníci, my víme, jak to funguje od vašeho nástupu. Ten teror, bojí se vás, jak smrti. Musíte, ty úředníci musí to napsat, tak aby to sedlo. Jo, takže já se ptám, když teda pan premiér nám tvrdí, že to ulehčí státnímu rozpočtu a že dá lidem jistoty, tak kdy to ulehčí? Až v roce 2050, pane premiére, nebo tak proč to děláte teďka? Nechápu. Proč to děláte? Takže já bych jsem se chtěl zeptat pana premiéra, aby nám řekl, kdy a kolik to ulehčí. Pana Jurečky se ptám, jak to teda je? Kdy ušetříte poprvé? V roce 2050? Skutečně bude HDP v roce 2050 7600 něco? Nerozumím, 658.
Fakt tak to bude? Já fakt tomu nerozumím. Nerozumím tomu. Dělal jste ze mě tady pitomce, pane ministře, že si mám přečíst nějakou stranu 10. No ano, já jsem si ji samozřejmě čet. Pan ministr se mi vysmíval o tom, že když jsme řekli, že je to o příjmech. Ano, to jsou příjmy. Tak možná byste si, pane ministře, mohl přečíst tady tiskovou zprávu generálního finančního ředitelství a podíval se na mezeru ve výběru DPH v Evropské unii. Když končila ta vaše parta, která tady hospodaří od revoluce v roce 2013, tak mezera byla 20,2%. A my jsme to stáhli na 7%. 300%. Tady říká generální ředitelka finanční správy, protože my jsme proto něco udělali. Já jsem dovezl daňovou Kobru, my jsme udělali kontrolní hlášení a ta paní generální ředitelka, kterou si tam dal pan Stanjura, říká, že v roce 2016, to jsem byl ministr financí, byl krácen rozpočet, ano, jsme ušetřili až 80 miliard ročně. Pane ministře, vy zpochybňujete, ano, vy to zase dehonestujete, říkáte EET, ne, daně. Od revoluce se vždycky kradlo na pohonných motách krvavé oleje, LTO, vzpomeňte si, toto se vždycky kradlo, stovky miliard. A pana Jurečka zpochybňuje to, že vlastně nejsou peníze. No tak se na to podívejte, jak co jsme my s tím udělali. Tak samozřejmě, že peníze jsou. Takže k tomu prvnímu bodu, ano. Děti, bohužel, nízká porodnost, já znovu opakuju, je to výsledek vaší vlády, to strašení. No vy jste je vystrašili ze všem. Dneska ty nájmy, kolik tady platí za nájem, no to je strašný. Jo, byl jsem na hokeji, tak jsem si nechal namalovat českou vlajku u jedné kolegyně. Bydlí tam dvě, nevím co, to je 1+KK, platí tam 27 tisíc. Nájmy, to je vaše dílo, vaše dílo. Ano, takže ano, děti určitě je problém, ale je to výsledek vaší strategie a politiky. Takže já jen říkám, no teďka jste se chlubili, jak vlastně na nás vydělávají Ukrajinci. Jasně. Stále nás asi 50 miliard. Mě by zajímalo, pane ministře, jak vy vlastně to evidujete. Ty Ukrajince, kteří přišli před válkou, a ty, kteří přišli po válce, jestli to tam má nějaké kolonky, to máte označené, jak přesně to víte, kolik skutečně platí a neplatí, to mě zajímalo, jak je výnos. No ale o tom to není, je to o tom, že ano, rodí se málo dětí, ale je to o tom, že tady potřebujeme mít zaměstnance, který platí daně, a který odvádějí sociál a zdravotní. No, takže to by nám nějak mohlo pomoci. No a pane ministře, teďka hledám tady šedá ekonomika. Nevím, jestli víte, co to je šedá ekonomika. No to je o tom VAT gapu. Vy jste tady zavedli znovu šedou ekonomiku. Šedá ekonomika políká v Česku bilion korun. To píše pro vládní seznam zprávy. Tak veme si, kolik je daňová kvóta. Normální daňová kvóta je 24 a složená daňová kvóta je 33%. Tak pokud skutečně je tady bilion korun, ze kterých někdo neodvádí ani daně, ani DPH, ani odvody, tak pane ministře, možná byste si to mohl nastudovat. Tady se píše, že šedá ekonomika ubírá českému hospodářství téměř 14% jeho výkonu. Nejrozšířenější je podle studie průmyslu, stavebnictví a obchodu.
No a EET jste zrušili, tak jste zavelili a řekli, no tak, no oni dole vidí, co se děje nahoře, no tak proč by ty daně platili, ne? A je to podle poradenské firmy Kearney, studii pro VISU. Takže šedá ekonomika, to je výsledek vás. Jste dali jasný signál, že daně se nemusí platit. A koho vy penalizujete? No ty zaměstnance, ty budoucí důchodce. Tam jste navýšili daně, poplatky, všechno. A ty ostatní tady. Takže pane ministře, tady máte mraky peněz. A kde jsou ty stovky miliard, které jste vybrali na inflaci, kterou jste způsobili? A znovu opakuju, jste ji způsobili. Protože jste nezastropovali, protože jste neprosadili změnu evropské směrnice v rámci předsednictví, aby se neurčovala cena elektřiny v Evropě na základě nejdražší ceny elektřiny vyrobené z plynu. Proto vy jste to způsobili. Vy jste způsobili tu inflaci. A z té inflace jste způsobili, že máme stále záporný růst reálných mest. Jako jediný v Evropě. To je všechno vaše dílo. Takže, pane ministře, prosím vás, my jsme něco v té vládě dělali. Ano, tady jsme vybírali daně. Za nás šedá ekonomika nebyla v takovém rozsahu a proto jsme mohli i daně snižovat. No potom pan ministr mluvil o tom, že údajně se u nás dlouho studuje. Ano, já souhlasím. Tak a prosím, nic neuděláte. Prostě nic neuděláte. Proč? Už jsem o tom mluvil, ty sestřičky musí studovat 4+3. Proč jenom ne 4? Jo? Takže to je samozřejmě argument v podstatě o ničem, ale celé je to jednoduché, vážení spoluobčané. Zkrátka, tahle vláda, když nastoupila, byla přesvědčena o tom, že důchodci a budoucí důchodci jsou nepřátelé. Nepřátelé. A vzpomeňte si na to, jak se potom, a nevím, kdo se k tomu přiznal, že to nechtěli říct do prezidentské volby. Udělali z vás pitomce, oni už to věděli dopředu, že vás okradou, odrbou a na tom trvám. Není to nějaká poplašní zpráva, jak říká paní Pekarová. Poplašní zpráva je, že tady máme kokain. Že už se z dozimetru z různých otvorů dostal k nám blízko, tak někdo by to měl asi vyšetřit. Takže žádná poplašní zpráva, žádná. Takže o tom to je, že v podstatě vy jste pro to neudělali nic. Takže vy jste čekali, až skončí prezidentská volba, protože samozřejmě pokud váš kandidát, který se stal prezidentem a samozřejmě díky bohu za to, protože kdyby tam byla ta dáma, no tak to by bylo úplné peklo. Tak samozřejmě jste čekali a věděli jste to, že odrbete ty důchodce. Vy jste takový pokrytci. Já to fakt, už mi je špatně od žaludku. To je stejný o tom, jak tady pan ministr nám vykládal, jak mu bylo dobře, když podnikal. A že zmrazili platy. No tak si vzpomeňme v září 2021, kdo tady zmrazil platy. My jsme na naší vládě zmrazili platy. A vy jste udělali z lidí pitomce, protože jste věděli, že váš senát to schodí. Takže ještě před volbami, předtím než senát vlastně rozhodl, jste říkali jo, ale už jste věděli a už tehda jste lhali, že si navýšíte ty platy. To je váš přístup, takhle to s vámi funguje. Takže a ta třetí věc, o které mluvil pan ministr Jurečka, je průměrná délka života. No, tak když se tak často odvoláváte na naši knížku O čem sním, když náhodou spím, dokonce teďka jsem viděl na Twitteru, že nějaký kandidát to používá, ale to je pohodě, tak se podívejte na stranu 69. Délka věku prožitého ve zdraví. Tahle knížka vyšla 2016. Délka věku prožitého ve zdraví 1961, muži 62,8, ženy 63,3 a 2015 62,2, to kleslo a teďka to kleslo na 60,7.
Takže sice žijeme déle, ale ta kvalita tam není. Mimochodem, když mluvíme muži, ženy, kdysi ženy u nás chodili dřív do důchodu. V Polsku například chodí v 60 letech, když už jsme u toho. Ano? Takže, a proč to tak je? No, proto tak je, že zkrátka vy jste měli to zdravotnictví, ne? Do roku de facto 2017 a teďka jsme se vrátili do toho, jak ho ničí to zdravotnictví. Národní boj proti rakovině, reforma psychiatrické péče. Já jsem vám dovezl 55 miliard na zdravotnictví. Ano, díky bohu, teda jsme rozhodli o Reactu IA. 108 zdravotnických zařízení má nejmodernější přístroje, že 27 miliard. Takže to jsou tady ty argumenty pana Jurečky, no, který zpochybňuje příjmy, ale nemluví o šedé ekonomice. Nemluví o tom, že se nevybírají daně pořádně. Ano, o tom nemluví. Takže to je popsané, ale znovu nechápu, o čem vlastně je tady řeč konkrétně, co nám vlastně tady chtějí říct. Je pravda, že tenhle další podvod na ani ne důchodce, ale budoucí důchodce ty peníze nebere. A víte proč, vážení spoluobčané? Protože nás odrbali už teď, předtím, než ta důchodová reforma začne. Protože nás převálcují. A víte, jak nás odrbali? Já mám střed zájmu. Tady to máte. Provládní, co to je, novinky. Vždyť si vzpomeňte, že vlastně odrbali důchodce o 1000 korun v rámci toho zákona o valorizace podle inflace. To nebyl jejich zákon. Oni by nejraději ho zrušili. Tak proto to udělali. A víte, co to znamená, vážení spoluobčané? Že v roce 2023 nás odrbali o 7000 korun a každý rok na Vánoce, na Silvestra, když si budete připíjet, vzpomeňte si na fialovou vládu, která další rok vás odrve o dalších 12 000 a každý rok o 12 000. To je trvalé. 1000 korun měsíčně trvalé. Já jsem si to ověřoval. Takže tady nás odrbali, definitivně. A teďka se tváří, no vždy to není až tak. Takže to je první, kde vzali důchodcům za spolupráce s panem prezidentem, mohl dát veto. Tady to udělali. A jaký to měl dopad tehda? Nějakých směšných 19 miliard? EET, 15 miliard každý rok? Takže to je první, vážení. Zaměstnanci hlavně, zaměstnanci a důchodci. Paní Pekarová tvrdila, že se to vlastně netýká těch důchodců. No tak chtěl bych vás jenom upozornit, že ten druhý odrb je změna valorizačního vzorce. A víte, o kdy platí? Od 1.10.2023. Takže to první, kde jste okradli důchodce, je, že měli dostat 1770 korun měsíčně a dostali 750, takže ani ne 1000, ale 1020 měsíčně, trvale, stále, do základu. A tenhle vzorec, který platí od 1.10.23, tak tam se mění formule. Takže tam místo toho, aby byl jako polovina nárůstu reálných mest plus inflace, to měníte na třetiny. Takže paní předsedkyně Pekarová, bylo by dobré si to nastudovat. Já chápu, že teďka říkáte, no teďka už ne, teďka jenom chcete, aby déle pracovali. Ale vy jste jim vzali, co jste mohli. Když jste nastoupili, vzali jste slevy na jízdné. Hned. Protože zkrátka geneticky ODS nikdy důchodce nechtěla. Nechtěla jim pomáhat. Jo? Dokonce jste tady tvrdili, že je to hospodářská škoda, takže všichni zaměstnanci, kteří budete do důchodu, vy všichni jste hospodářská škoda. Takže tohle je druhý odrb. A nemluvím o tom, že co další jste udělali.
Navýšili jste DPH na léky z 10 na 12%, navýšili jste daň z nemovitosti, máme nejdražší energie v Evropě. Vždyť jste měli předsednictví. Proč jste neotevřeli směrnici, abyste zrušili Lipskou burzu? No protože tomu nerozumíte, protože vůbec nevíte, co máte dělat. Takže ty důchodci a příští důchodci s vámi mají velkou smůlu. Jo? Tak, no a samozřejmě, o čem to je? No je to o penězích. Pan Jurečka tady vykládal. No škoda, že nám nepovykládal ten příběh o církevních restitucích, který tady schvalovala za podivných okolností ta paní, co je 30 let v politice. Podvodné oceňování lesů, pozemků. A oni mají inflační doložku 8 miliard. O tom nikdo nemluví? Takže my nemáme na kuchařky a uklízečky ve školách? Pan ministr školství, já nevím, jestli se ho někdy tady viděli, on by měl sem chodit, ne? Občas jsem ho to ještě neviděl, tak, který bydlí v tom bytě za 55 tisíc krásnou terasou, tak tento rok neměl 800 milionů pro ty uklízečky a kuchařky, ale příští rok dostane desítky miliard. Len keci v kleci, nic jiného. Takže to je další, co jste udělali proti důchodcům. Takže vy už víc ani je nemůžete zničit. Takže vy jste udělali všechno proto, abyste jim zničili život a teďka tým dalším, ty další generace budou pracovat déle. A proč? Proč vlastně vy řešíte rok 2050? Já tomu nerozumím. Ani mi někdo vysvětlí, kdy vlastně začnete šetřit na základě toho odrbu důchodu, kdy? Když už teda jste se rozhodli obrat dále tuhle skupinu, kdy? Já tomu nerozumím. Já jsem to nevyčetl, nechápu to. Ať nám to teda pan Jurečka vysvětlí a řekne, kdy začíná šetřit. Já nevím. Takže je to absurdní od stran, které tady mají za sebou solární tunel za 600 miliard, církevní restituce a další věci, utráceli miliardy. Veme si takové předsednictví naše. Jaký byl výsledek? No, ty chlebíčky, to je takové heslo. Za 2,4 miliardy, co nám to přineslo? No, že bude vlastně emisní poplatek na pohonné hmoty od roku 27, takže vážení spoluobčané, veškerý benzín a nafta zase zdraží. I emisní povolenky na budovy. To je výsledek eurohujerství pana Fialy, který byl pochválen v Bruselu. Pro Českou republiku to neznamenalo z hlediska plusu vůbec nic. 2,4 miliardy nákladů a aj tak si ten neformální summit prodal Macron. No, takže pan premiér by nám mohl říct, že kdy nám to významně ulehčí státnímu rozpočtu a dá lidem větší jistoty. No s vámi, jaké jistoty? Jako já tomu nerozumím. Ty lidi s touhle vládou jsou úplně, jako jsou ve strachu. Co bude? Neskutečné. Reálné mzdy znovu opakují. Takže ten vzorec, který vy jste změnili, tak vlastně ta položka reálné mzdy ještě nenastala, protože jsme stále nejhorší. Jo? Takže vlastně to nemáme. No a co je strašně zajímavé, když teda máme takovou vládu, která vidí až do roku 2050, tak samozřejmě pan Jurečka nezapomněl zase manipulovat. Jo, já musím si najít, jo, tady to mám. Nezapomněl manipulovat, protože on samozřejmě mi dal ten graf a tam si to tak upravil, od roku 2018. No, tak škoda, že nám neukázal, jak to bylo předtím. A kdo skutečně důchodcům přidával a kdo jim bral. Jo? Takže
Vaše vláda, tenhle nárůst je proti vaší vůli, vždyť vy jste to nechtěli. Proto jste i tím důchodcům vlastně vzali těch 1 000 korun měsíčně trvale. A pan premiér se tím chlubí, ne, to bylo proti vaší vůli, vy jste to nechtěli. A za vlády, která byla před náma do roku 2013, nárůst nebyl téměř žádný. Jediná vláda, která skutečně měla v programu navýšení důchodů, byla naše vláda. Vláda menšinová. Já vám to tady ukážu. KDU dokonce byla ve vládě i tady, protože KDU byla vždycky všude. Jednou byla levice, potom byla pravice, no hlavně, aby byly ty koryta. Takže tady v roce 2009 byla vláda, tam byl KDU, a od roku 2009 do roku 2014, to byl ještě váš rozpočet, stouply důchody za 1, 2, 3, 4, 4 roky o 1 000 korun necelých. I za Sobotkové vlády, a mě fascinuje, jak stále vy lžete a manipulujete a říkáte, vždyť jste byli tý vládě. A jak fungovala ta vláda? No 8 socanů a předseda KDU ČSL. A potom mě vykopli z vlády. My jsme nikdy neměli MPSV, no ani za této vlády, kde jste seděl, pane Jurečko, kde jste seděl, tak ty důchody vám stouply o kolik? O nějakých 780 korun za 1, 2, 3, 4 roky. Až za naší vlády poprvé v historii této země byl konkrétní číslo. V roce 2017 skončili důchody na 11 866, tak my jsme řekli, že to dotáhneme na více, myslím, že 15 500 a jsme to splnili. Od roku 2014 do roku 2021 stouply důchody na 15 453. Takže my jsme to měli v programu jako jediný. Sleva na jízdné byla ikona našeho programu. Ano, ty babičky konečně mohly jezdit i za vnučkem. Ano. A potom teďka přišla tahle vláda, která znevolí, protože ODS v roce 2010 řekla, že nebude na důchody. 2010, to je stejný scénář. Dala důchodcům kolik? Nula. A kolik jsme zdědili? 2014? 45 korun. Takže tohle je ta pravda, pane ministře. Takže ten váš graf, měl jste říct lidem, jak to bylo, kdo tady měl starost o důchodce a příští důchodce, o zaměstnance, my jsme to byli. Vy jste to jenom akceptovali velice neradi, velice neradi. No a mě teď fascinuje, že tady jste si nakreslili v roce 2034, že bude důchod 30 700. Tak já se ptám, pokud teda umíme počítat, a je to stále trojčlenka, nebo ještě jednodušší počty, takže 10 let, nebo 10 tisíc, děleno 10, je 1 000, jo, milé děti, jo. Tak, pane premiére, když to tady máte, vždyť už ani za rok 24 to neplníte. Kolik jste mi dali? 360, to je zajímavé, že už mi nechodí ty dopisy od Jurečku. Jenom když se chlubil cizím pérem, tak mi psal, ano, nevím, kolik to stálo milionu, ten jeho dopis, to jeho PR, vždycky to tak dělal. Teďka mi nenapsalo, kolik mě odrbal. No a už neplní těch 10 tisíc. Ten první rok neplní, dal nám vážení důchodci jenom 360. A jaká je prognóza? Musím to dohledat. Prognóza je, abych moc nekecal, musím to najít. Myslím 253 nebo tak nějak. No zkrátka, není to 1 000 korun, jasně. Vy řeknete, že to bude později. Takže pane premiére, už ani to neplníte, takže ten pan kolega Jurečka
by si měl ten graf předělat. Měl by ukázat za doby vlády ODS a TOP 09, jak to bylo s důchody. Ano, a těchto 10 tisíc, vždyť to je hausnumero, jak jste tomu přišli. A neplníte to, neplníte to. Jo, takže ten, já to ještě přesně najdu, kolik to je, ale zkrátka místo 1000 korun, když teda budu říkat, že je to že je to ten průměr, tak to není. Jo, tady mám ty čísla. Takže za naší vlády byly navýšeny důchody celkově o průměrný důchod do 3587 a za vlády Sobotky a Bělobrádka, protože já jsem tam byl jenom na to, abych vyráběl ty peníze pro ně a snižoval rozpočet a vybíral daně, to bylo jenom 776. Ano? Takže to jsou ty čísla, takže ani ten graf. Takže nevěřte jim, vážení spoluobčané, nevěřte jim. Oni lžou neustále a ať řeknou, jak to budou plnit, když by to měli plnit aspoň 1000 korun ročně. 1000 korun ročně, no. A nedělaj to. Takže i ten vzorec, protože kdo tady způsobil, že máme největší pokles reálných mest. No samozřejmě, že to způsobili oni. A čím to způsobili? No samozřejmě tím, že způsobili, že vytvořili tu inflaci. Oni ji vytvořili. Ta inflace explodovala v lednu 2022, protože zkrátka už nepokračovali snížení DPH a nezastropovali, jak jsme jim to doporučovali v únoru 2022 na 1500 korunách megawatt a snažili se tady oblbnout lidi, že zkrátka máme dobré ceny energii. Nemáme. No, takže tady je článek Česká reálná mzda zaostává za evropskými standardy. Ano. Čechům rekordně poklesla reálná mzda. Ano. No. Takže já vám ukážu tady graf, kdy, zkuste hádat, kdy poklesly reálné mzdy. Tak, správně, v lednu 2022 to začalo. S nástupem této vlády, protože explodovala ta inflace, která jim vyhovovala, explodovala. My jsme měli 5,1 a 5,3 prosinci. Oni se dostali někde na 18, byli i několik měsíců na prvním místě. Takže od ledna 2022 za této vlády jsou minusové reálné mzdy. Minusové. Proč? Protože elektřina. Proč? Protože tahle vláda nechává vydělat velkým výrobcům energii, ano, všechno je o elektřině. To znamená, vážení důchodci, spoluobčané a zaměstnanci, i ten vzorec, kde nás odrbali, nenastal to malinko, nevím, možná 200 korun, protože kvůli této vládě máme stále minusové reálné mzdy. A to samozřejmě má vliv na to, kolik se vyplácí důchodu. Takže paní Pekarová by si měla uvědomit, že to není poplašná zpráva, to je realita. Realita, že skutečně tady jsme přišli důchodci všichni o velké peníze, protože trvalé 1000 korun měsíčně nebo 1020 jsou velké peníze. Takže ta debata, já nevím vlastně, o čem je ta debata. Já nevím, o čem je. Ať nám někdo řekne, když teda pan premiér tady tvrdí, že něco ušetří, nebo co to je vlastně, já tomu nerozumím tomu. Jo, i dokonce demografové, tady je titulek,
dvacátníci půjdou podle reformy do penze v 70 letech. Demografové doporučují zmírnit. Takže já nevím, kde tahle vláda, co to vlastně oni předkládají. Fakt, já tomu nerozumím, protože nemáme žádné odpovědi na nic. A samozřejmě ty projevy, to bylo stále dokola. Jo? Tak. Co jsme udělali za 8 let? Tak zopakuju. Za 8 let, kde byl pan Jurečka první 4 roky ve vládě, jsme tam byli do počtu. Dali jsme do pořádku veřejné finance. Viděli jste, o kolik jsme snížili VAT gap, ano, a snižovali jsme daně. A vládu řídila ČSSD z KDU a potom mě nakonec vyhodili. V té naší vládě, to jsem vám ukazoval, to jsme měli v programu. Někdo nám vyčítá, že jsme neudělali reformu. No toto není žádná reforma. To není žádná reforma. Pokud pan premiér neví, že je v ODS, tak tady ODS přišla někde v roce 91, pokud si dobře pamatuju. To není žádná reforma. My jsme měli v programu prohlášení vlády, že zřídíme důchodovou komisi. A v té důchodové komisi seděli všichni zástupci parlamentních stran, všichni. A ČSSD si zvolila paní Nerudovou do čela ty komise. My jsme splnili program prohlášení vlády. My jsme to měli napsané, že zřídíme tu komisi. V tom programu prohlášení vlády nebylo napsané, že uděláme reformu. A já jsem vždycky tvrdil, a oni to vytrhují z kontextu, že vlastně Babiš něco řekl. Vždyť je to jednoduché. Buď budou peníze na důchody, a za Babiše byly, nebo nebudou a za Fialy nejsou, no protože jsou jiné priority. Jiné priority jsou. Jiné priority. Pro tuto vládu není priorita zdravotnictví nebo sociál nebo školství? Ne. Není, nejsou priority. Že priority jsou jinde, ano, chápu, je to obrana, ale takhle to nebylo. Takhle jsme se zkrátka nedomluvili. Takže já nevím, o čem se s námi chcete bavit. Vy, takže je to lež, že jsme nic neudělali v minulosti. My jsme byli jediní, kteří měli starost o důchodce a oni to dobře vědí. Peníze jsme vždycky sehnali, my jsme měli přebytkový důchodový účet. A my jsme vám ho v roce 2021 vlastně předali téměř vyrovnaný. Takže tyhle lži, vážení spoluobčané, skutečně nevěřte, nevěřte tomu, nevěřte. Ty projevy pana premiéra, vždy říká v minulosti ignoroval, asi mluví pan premiér o sobě. Potom říká, že jsme žádné řešení. No ne, to řešení bylo. Ta důchodová komise byla. A když nám paní Maláčová nebyla schopna vysvětlit příjmy, ty takzvané důchodové reformy, no tak jsme si zavolali paní Nerudovou. A paní Nerudová řekla, že vlastně je to na nic všechno. Jo, takže my jsme byli menšinová vláda. My nemáme 108, která válcuje všechno a nebaví se s nikým. Ano, ty zletné řeči, jo, pan premiér tvrdí, že jsme vlastně nic neudělali, ale Jurečka tvrdí, že pokračuje v práci, paní Maláčové, no tak byste si to měli nějak ujednat, no zase to strašení, pan premiér straší, že něco skolabuje, prosím vás, nevěřte mu. Skutečně tak prolhaného politika jsme od revoluce tady nikdy neměli. A lidi si z toho dělají srandu, ty videa. Nebudeme navyšovat daně a tečka. Listopad 2020, nebudeme navyšovat věk odchodu do důchodu. Nebudeme navyšovat daně z nemovitosti. Vždyť to je normálně neuvěřitelné. Já nechápu, jak někdo může ještě tyto lidi volit. Já to fakt nerozumím tomu. Jak je to možné? No je to možné, protože samozřejmě když jsme viděli včela Aleše, ne? V České televizi, tam jste říkal nějaká žlutá karta, nebo co? No tak Česká televize, tak to byl redaktor, který tam zastupoval pana Jurečku, ne? Nebo koho tam zastupoval, ne? Jo, skákání do řeči, to je klasika. Já už jsem o tom mluvil.
A teďka chtějí víc, vážení spoluobčané. Všichni, co máte připojení na internet, budete sálovat i za nábom mobil. Já na ČT nekoukám, tak se těším, jak mě přijdou zkontrolovat. No, takže skoloboval. Duchonet. Tahle země skolabuje, pane premiére, pod vaším vedením, ale to není žádné vedení, to je nějaká parta, která se tam dohaduje a my nic nevíme. Kde je vaše programové prohlášení vlády? Kde jste ho vyhodnotili? Kde je porovnání s vašimi předvolenými sliby? Kde? Vy žijete jenom z naší práce. Dopravní infrastruktura, zdravotnictví, všechno je naše práce. I ty lety, kdyby mě tam Herman nevzal v roce 2016, tak nejsou. I to Uherské Hradiště, kde jste se vyfotili třikrát, kdy to bude. Kde je ten ministr s motýlkem? Co bude s novou scénou a novou galerii? Co děláte vůbec? Neděláte nic, jenom keci. A vylepí si ten plakát nějaký, jo? Barto řekne, teďka budeme stavět, tak už jsou tam, stavíme byty. No, tak chtěl bych je vidět. Tak, co tady ještě máme? Jo, takže... Pan premiér je hrdý na to, kolik je průměrný důchod. Ale kdyby mohl, tak by vám nedal nic, vážení důchodci, protože ODS tradičně nedávala důchody. Protože se domnívá, že vlastně hnutí ANO volí jenom důchodci, co si teda nemyslí, my si toho samozřejmě vážíme a si myslím, že nás volí všichni rozumní lidé, kteří si uvědomují, co se vlastně v naší zemi děje. Takže pan premiér je hrdý, on byl tak hrdý, že nám vzal těch 1000 měsíčně na celý život. Tak byl hrdý, ne? Takže normálně zasek. Takže jako fakt se bavit o roku 2050, já mám pocit, že jsem jak bláznici tady. Jo? A tady pan premiér se obrací, nevím na koho, na vás všechny, generace. Tak udělejte něco pro tu mladou generaci. Udělejte něco pro ně. My jsme je podporovali. Co ten rodičovský příspěvek? Jak jste se dohadovali? Potom jste to ani jim nedali. Takže možná ty, kteří se narodili sekundu před půlnoci, dostali méně než ty, kteří se narodili sekundu po půlnoci. Školkovné, všechno. Vy jste totálně asociální. To ještě tady nebylo. Jurečka, který místo toho, aby bojoval za ten rezort a místo toho, aby řekl, tak ne, já s tím nesouhlasím, a zkrátka to tak nebude, tak všichni společně tady říkají nesmysly, nesmysly. Jo? Takže já jsem vám jasně řekl, pane ministře, kde máte hledat ty peníze. Takže ty další jako projevy, nevím, pan Rakušan vlastně tady řekl dobrou větu. Abychom byli schopni, promiňte mi to slovo, vykašlat se na staré křivdy. A to je co jako, pane ministře? No tak proč jste to neřekl Jurečkovi? Co ten pan Jurečka, který nám tady za pultíkem nic neřekl, hned tweetoval, tam jste hrdinové, tam tweetujete. No, co tweetoval pan Jurečka? Pokud naše vláda prosadí důchodovou reformu, tak ji ANO po žádných volbách nezruší. Reforma totiž ušetří peníze v rozpočtu, které chce ANO v budoucnu rozfrcat, stejně jako to předvedlo během covidu, nic jiného totiž neumí. Chápete to? Vážení spoluobčané, dobře poslouchejte. Jurečka říká, když my jsme tady bojovali za ochranu životu našich spoluobčanů a byli tady na bankrot lázně, firmy, takže jsme to rozfrcali. Je to vůbec možné? Jak vůbec takový člověk tohle může říct? Co je tohle? KDU ČSL chce rychlejší a plošnější podporu lidí a firem. Přichází s balíčkem legislativních opatření. 16. dubna 2020. Takže KDU chce rozfrcat peníze, jak říká Jurečka. A kdo to říká tady? Co říká pan Jurečka? Stát musí v situaci, která je nejhorší od druhé světové války. No to jsme rádi. Vy jste neměli nic tady, ani covid, nic. Na tu válku se jenom vymlouváte. Mohli jsme to ustát. Takže co říká Jurečka? Vytvořit záchranu plachtu a nenechat tak české občany ve štychu. Uvedl na tiskové konferenci předseda KDU ČSL Marian Jurečka. No nevíte, je to ten stejný, co tady vystupuje teďka? Je to on? Nebo kdo je to?
Ne? Takže on říká, nás obvinuje, že jsme rozfrcali. Ne, my jsme nerozfrcali, my jsme podrželi celou ekonomiku, živnostníky, všechny lázně jsme je podrželi. A tady nám to pan Jurečka vyčítal. Další článek. Opozice bude na Babiše tlačit, aby zajistil příjmy kompenzace pro podnikatele. Pan Jurečka, on je takovej, ten takovej správnej, ta morální ikona. Pamatujme na ty živnostníky, kteří nemají provozovnu, říká pan Jurečka 12.2.21. A teďka říká, že jsme něco rozfrcali. Chápete to? Jak to může napsat? Co to je? Na tohle někdo se musí tak narodit, musí mít DNA. To je nenormální DNA. Nenormální. Když má máslo na hlavě, tak mlčím. Mlčím. No tohle. Opozice tepe vládu. Všude. Chtěli jste víc peněz. No, tak. Byl jeden tweet. Potom pan Jurečka tweetoval. My máme jasné představy. Poslanec Andrej Babiš ve sněmovně, to jsem já. No tak je ukažte, pane Babiši. Můžeme o nich jednat. O čem mám s vámi jednat? Já vás znám dobře, já vím, kdo jste, co jste zač. Nebudu to tady jitřit. O čem mám s vámi jednat? Možná se můžu zeptat, jaké máte výnosy na hektarech. Kam jste dal tu vaši firmu? Odkud máte ty kombajny? Nebo nevím, o čem mám s vámi jednat? Co to je? Ta důchodová reforma. Jaká důchodová reforma? A z jednání s prezidentem Pavel jste s ostudou utekli. To tweetoval včera. Tak potom škoda, že neposlouchal pana Rakušana, který říkal, že nemáme se vracet do minulosti. No ale on se vrací. Na Twitteru je hrdina a tady o čem? Ať nám odpoví na ty otázky, které se ptáme. Jo, samé tweety, samé znovu lže, že ocenil, že hnutí ano, jsme souhlasili vyšším odchodem věku do důchodu. Nesouhlasili nikdy. Zápis jsme odmítli, jo? Takže neuvěřitelné. Takže propaganda stále dokola věci, které jsou nepravdivé. Takže bylo by dobré, když teda tvrdíte, že nejsou. Já se v tom nevyznám. Já nevím, kdy, jak říká pan premiér, něco ušetří. Už jste ušetřili na důchodcích. A já jsem řekl, kde. Jo? Normálně jste odrbali, takže žádná poplašní zpráva, jak říkala paní Pekarová, tady dokonce se vrací k Řecku, že tam klesly důchody, já nevím, co všechno. A poplašná zpráva, že to je. No tak říkám, poplašná zpráva pro mě je ten kokain. Měli by si to vyšetřit, protože už je toho nějak moc s tím kokainem. Ne? Máme ten dozimetr a tak dále, takže ty projevy, to je jak cez kopírák. Jo? To je stále stejné, že my jsme nic nedělali a že oni, no, opak je pravdou, vaši spoluče. A my to umíme všechno zdokladovat. Potom je ten druhý pilíř, stále dokola. Že my jsme zrušili druhý pilíř, ano. My jsme zrušili druhý pilíř, který byl pro bohaté. To nebylo pro všechny. 800 milionů korun to stálo rozpočet, ano. A bylo to pro nějaké investiční fondy. A Karel Havlíček vám tady jasně řekl, co my navrhujeme, jaké příjmy. Vždyť je to jednoduché, znovu opakuji, je to jenom o penězích. Ano, a pokud vy vycházíte z toho, že chcete mít za každou cenu, ano, důchodový účet na nule, a my jsme se k tomu blížili, teďka to nemáte, no tak se snažte. My jsme vám dali recept. Karel Havlíček vám říká, kde je zdroj, já vám říkám, kde je šedá ekonomika, vám říkám, kde máte rezervy a tak dále, a vy si s nás jenom děláte srandu, si se nám vysmíváte stále. Ne? Teďka, než začala ta schůze, to bylo strašně vtipné, no já doufám, že to ty lidi vidí, jak vlastně, s jakým despektem tady jako se to funguje. Možná by bylo dobré pustit, jak to bylo za nás, když jsme byli my ve vládě, jak jsme tady nás trénovali, jsme nemohli chodit ani na toaletu. Ano, tak to bylo, no. Takže je
Ano, pan Jurečka se strašně pohoršoval nad slovem chlebičky. Ano, chlebičky. No, tak když tady čtu, jak například paní předsedkyně sněmovny opět přečerpala rozpočet, jo, slíbila, že ho dodrží, že ušetří 40 milionů, ale utratila o 141 navíc. Jo, takže vlastně rozdíl je 180 milionů. Ne? V roce 23 to tady čtu z toho kverulanta, že zase utratila o 46 milionů navíc. A koho to zajímá? Koho zajímá, že na úřadě vlády se všichni těší, protože tam je obrovská hostina? Ano, tam všichni o tom mluví, jak je to úžasné, jaké jsou skvělé rozpočty. Ano, za nás se šetřilo, ano. A za mě, já jsem zrušil například oběd zdarma pro ministry, jak to dělal Sobotka, jo? Když už jsme u toho, pane ministře. Takže o tom si můžeme tady povídat. Můžeme si povídat, jak tady pan ministr nám říkal, že politici v Česku berou málo. Někteří si za tu dřinu zaslouží víc peněz. Nebo o tom, jak jste šetřili tady, já nevím, paní Pekarová, jak letěla na Tajvan. Kachní paté, proseko, piva, všechno, to jako jede. Jo, takže fakt super. Za nás. Teď se podívejte, porovnejte si rozpočet na úřadě vlády. Jaký byl za nás a kolik je teďka. A to ještě samozřejmě nevykazujete ty dohody. Vy jste dali mimo, tady se chlubíte, že máte méně zaměstnanců. No není to pravda, protože samozřejmě vy jste to přesunuli na různé smlouvy, co se dá těžko dohledat. No tak taká je pravda. Takže vy říkáte lidem, nejsou peníze, nebudou peníze ani pro důchodce, ani pro zaměstnance, ani pro rodiny, ani pro nikoho, jenom na stíhačky. A sami nejdete příkladem. Vždyť to cestovné, nebo co všechno vlastně se děje, kam chodíte všude a co z toho padá vlastně. Já nevím, co z toho padá. Možná by bylo dobré se dozvědět, co všechno z toho jste pro nás přinesli. A kdy konečně už vlastně vyhodnotíte programové prohlášení vlády? Ne? Vždyť jste slibovali vašim voličům, že dáte finance do pořádku. No máte stále větší a větší dluh. Ano, HDP vám letí nahoru. Ne, tady někdo polemizoval a nevěděl, co jako ten pilíř Karlův, jak to je. No tak kolik je dneska ten dluh státní? No tak 3250, pokud se nepletu. A kolik jsou úspory? No 3500. Tak z toho si můžete něco vyvodit, ale to je čisto teorie. Ale já se znovu vracím. Proč jste ani jednou nevyhodnotili vaše předvolební sliby a program prohlášení vlády? Co jste tam měli k důchodům? Ne? Říkali jste, daňová brzda není. Jo. Jste říkali, že cíl je udržet stávající valorizační mechanismus důchodu. Tak zase jste lhali. Ne? Nemocné, sociálně znevýhodněné a důchodce jste hodili přes palubu. Ano. Takže krátka, kde jsou ty 2% sociálního pojištění pro ty zaměstnavatele, co jste slibovali? Kde to je? Ne? Taky nebude. Regulace cen. Slibovali jste, že se bude započítávat studium do náhradní doby pro důchod. To už taky neplatí. Takže to je výsměch, co vy děláte ve školství, v neučitelských profesích. Jo? Škrtli jste slib, že nepedagogičtí pracovníci budou mít 130% průměrné mzdy. Ne? Takže podpora začínajících učitelů do roku 2022 je pryč, samozřejmě. A tak dále, podpora bydlení pro mladé a tak dále. Takže to je všechno vaše práce. A teďka se snažíte tady vlastně namluvit veřejnosti, že děláte nějakou reformu, žádná reforma to není, nikdo tomu nerozumí. Jo? A pan premiér, pokud teda postuje na Twitter, že někde něco ušetříte odrbáním budoucích důchodců a zaměstnanců, tak by bylo dobré, aby
abyste to ukázali, abyste nám to zdokladovali, jo. Takže ten výsledek vaší práce je totálně tristní a škoda, že jste něco neudělali pro lidi. Hlavně v té elektřině, tam jste to mohli udělat. Mohli jste to udělat vlastně, aby se zabránili zdražování topení v bytech, osobní doprava. To jsou ty emisní povolenky, které schválila vaše Hubáčková v květnu 2022, kde jste slibovali, že nezakážete ani prodej, ani výrobu aut se spalovacími motory a můžu pokračovat. Takže je to jedno velké divadlo, takže vážení spoluobčané, prosím vás, nevěřte. Je to jenom oblbování, kde oni se tváří, že někde v roce 2050 se ušetří, ale nejsou schopni ani říct to HDP. To je nějaká analýza, ano, tam nějaké ty předpoklady jsou. A proč tam není to i řešení? Proč tam není i to řešení? Délka, jak dlouho studují studenti nebo další věci. Takže je to zkrátka, závěr z toho je takový, že já nevím, o čem jsme měli vlastně s panem Jurečkou jednat. O čem? Já nevím vlastně, co on předkládá. Já nevím, jaký to má dopad na rozpočet 26, 27, 28. Já jenom vím, že tahle vláda odrbala důchodce o obrovské peníze, ničí jim život, dělá jim ze života peklo, stále víc lidí má problém zaplatit nájem a základní potřeby, energie, nechává vydělávat energetickým firmám, zdaňuje všechno, co jde, ano, tak si připomeňme ty různé hesla, ano, teďka chodí ty složenky na dan z nemovitostí, no a Stanjura postupně, nejenom, že odrbal důchodce, zaměstnance a teďka se chystá na kraje a na obce, protože ty mají na účtech nějaké peníze na dlouhodobé investice. Takže to je úplně neuvěřitelný. A zkrátka, tahle vláda neudělala pro lidi vůbec nic. Já bych tady mohl číst dlouho bilanci jednotlivých ministrů, co vlastně z nich vypadlo. No, takže jenom lží, jenom manipulace, jenom mystifikace a účelové informace, ale nechápu vlastně, možná jsem natvrdlej, že o čem je ta řeč. Skutečně je to jenom o roce 2050? Tak nám řekněte, kolik bude HDP. Nebo je to předtím? Tak nám řekněte, kdy, kolik ušetříte tím, že jste odrbali důchodce a příští zaměstnance, to se týká všech zaměstnanců. Všech. Který samozřejmě, možná by pan premiér, který samozřejmě stále se stará jenom o zahraniční politiku, mohl se jít podívat na takovou linku v nějakém závodě kontinuální, kde někdo má 15 minut na kafe dopoledne a potom 20 minut na oběd. Se nám jít podívat, jestli někdo tam může pracovat tak dlouho. No, takže velice narychle jsem řekl můj názor a určitě budu rád, ale znovu opakuji, že je to jenom divadlo o ničem. Vážení spoluobčané, od této vlády nečekejte nic dobrého. Tahle vláda ničí naši zemi, ničí všechno. Naše země pod touto vládou nemá žádnou budoucnost. Tady nepřijdou žádní investoři a naši podnikatelé se budou muset rozmyslet, jestli vůbec tady chtějí podnikat. Vždyť ta pravicová ODS, která neexistuje a už je spolu, ano, tak teďka jsou volby. Co vám řekli? Co vám řekli na tiskovce? Že kandidují do Bruselu proti hnutí ANO. To je jejich plán. My kandidujeme do Bruselu, aby jsme tam prosadili a bojovali za to, abyste měli levnější elektřinu, abyste mohli topit plynem, abyste mohli topit dřevem, aby vám do všeho nekecali ty úředníci, nikým nevolená ta bruselská hydra. To my chceme v Evropě, protože my máme starost o budoucnost Evropy a tam se to rozhodne. Tak si vzpomeňte, co tahle vláda od nástupu pro vás udělala.
a udělejte z těch evropských voleb referendum o této vládě, udělejte to, vyjádřete se, a pokud jste spokojeni, tak vám není pomoci. Děkuju.